Dobrý den. Je to? Je? Jsem slyšet. Organizátoři nám dali takové pokyny, jak máme postupovat. Píšou tady, že to nemáme číst. Bod 4 je, vyvolejte v druhých lidech emoce. Rozesmějte, rozplačte je. Já budu mluvit o vzdělávání. Původně jsem myslel, že bych vás rád rozesmál, ale slyšeli jste to tady předtím. To opravdu není k smíchu. Pak jsem si myslel, že bych vás rozplakal, ale pak mě napadlo, že to spíš pojednám jako horor. Takže tohle je přednáška horor a nemusíte mít strach, na konci to snad nějak jako docela dobře dopadne. Tak dávejte pozor, jo. To, co vám pustím, v České republice, možná, že to všichni nevíte, máme takzvaný rámcový vzdělávací program základního vzdělávání. Tím se musí všichni řídit a toto by měli všichni žáci základních škol na konci základního vzdělávání. No, prosím vás, nesmějte se, já to pak budu zkoušet. Mě by upřímně zajímalo, říká se, že to video tady natočí a že to třeba uvidí někdo v zahraničí, tak kdyby to prosím vás viděl někdo v zahraničí, jo, a tak mě by fakt zajímalo, jestli to tam mají taky takové věci. No. Tak já nevím, jestli jste si udělali obrázek, co se učí. Vy jste většinou takového věku, že už z těch základních škol jste pryč. Tady není asi mnoho lidí, kteří mají děti na základní škole, tak třeba ještě k tomu nemáte takový vztah, ale... Prosím vás, tak je tady nějaký dobrovolník? To by se tady... Kdo to umí opravdu? Zvedněte ruku, kdo to umí. No, přece jenom ze statistiky je tady 35% ajťáků, tak u těch bych to čekal. Já z toho zase nechci dělat takovou show, jo? Těch věcí, které jsou fakt jako divný, je tam hodně... Ale jsou tam i věci, které samozřejmě mají hlavu a patu. No, tak jestli to všichni umíme, třeba podívejte se na mě, jak se chovám nekultivovaně, ale to by asi děti umět měly. To bych tady nerad zkoušel. Tohle je zajímavý, že jo? No. Já nevím, kdo z vás teda v životě využíval Ohmův zákon při řešení praktických problémů. Já jsem teda učil fyziku, já to umím, jo, ale fakt jsem to nikdy nepoužil. No a teď přijde ten, jak to je v těch hororech, teď přijde ta lékačka, jo. Představte si, že všechny školy fungují jako dokonale, jo. Pan Kleskyň přede mnou to tady jako líčil, že to je teda špatný, ale představte si, že by to bylo fakt dobrý, jako jo. Na moji otázku, jako rozliší dva druhy organismů v těle lišejníků, kdo to umí? A teď si představte, že byste všichni zvedli ruku. Představte si to, jo.
Domácí úkoly se píší doma, děti se učí, ve škole poslouchají. No, ono to má i tu druhou stránku, že jo? Nehrajou hry, nejsou na Facebooku, nejsou tady. Jo. Představte si, že kdyby ty školy, do kterých vy jste chodili, fungovaly dokonale, tak vy byste teď možná seděli doma a pěstovali domácí zvířata nebo si zapojovali diody. Ale... No, já tu paralelu už nebudu dál rozvádět, já myslím, že už si to sami doděláte. Já jenom, mě tak napadlo, že máme ty antivize, nebo jak se tomu říká, antiutopie, některé se dokonce i realizovaly, a že si to můžeme s tím nějak porovnat. No, dobrá zpráva všem je, že řada lidí už si to uvědomuje, tady všichni moji předřečníci vlastně o tom mluvili, ale nejsou to jenom lidé, kteří si uvědomují, že ta škola úplně nedělá jako to, co bychom od ní potřebovali. Tohle to jsem našel na webu Česká škola. Já nevím, kdo je Pavel Laskavec, nedá se vygooglovat. Má krásný jméno. A je to moc pěkně řečeno. Tak a teď půjdu ještě z jiné strany. Svět a škola. Svět se mění nevídanou rychlostí, všichni to kolem sebe vidíme, vy žijete v těch oborech, kde ta rychlost je neobyčejná a rychlost měn se zvyšuje. Nemá cenu, abych vám říkal, že internet je tady vlastně 15 let, mobilní telefony taky 15 let, digitální foťáky, 11. září 2001 nedávno, ekonomická krize, Číňani, nevíme, co bude, prostě hrne se to na nás ze všech stran a je to čím dál rychlejší. Tenhle ten graf, to je graf, říká se, že množství znalostí se každé 3 roky zdvojnásobí, tak to je ten graf a já myslím, že jsme teda, já jsem ho mohl posouvat, ale nastavil jsem to tak, že si myslím, že jsme někde tady a ohýbá se to hodně rychle nahoru. Dohlédneme stále méně do budoucnosti, nevíme ani, co bude za 5 let. Já ve firmě už neplánuju na 5 let dopředu, protože to prostě nejde. Škola naproti tomu. Já nevím, to... Laskavý čtenář, já to schválně přepnu ještě zpátky, jo. Všimněte si toho rozdílu. Jo, tady jsou kachlový kamna. A tady je ústřední topení. No, jinak je to podobný. No, to nemůže vést k ničemu dobrýmu. Já to přejedu rychle, protože čas kvapí a vy umíte rychle číst a já můžu mezi tím mluvit. Vy jste ostatně už ta X generace, která umí ty paralelní věci dělat dohromady. Tak... Já jsem se poptal ještě před přednáškou kolegů, co v životě potřebovali a ze školy si to neodnesli. Tak ten seznam, vy už jste to tady slyšeli vlastně od těch ostatních, tak já to nebudu opakovat, ale fakt tady jsem dal svůj e-mail, kdybyste k tomu něco měli, jo, já budu fakt rád, když mi napíšete. Tak zase nic novýho. Děti budou potřebovat věci v tom světě, který je čeká za 20, 30, 40, 50 let. Moje děti, vaše děti, zejména ty, které ještě nemáte, u těch je to ještě, jako jsme zas na té křivce o kousek dál. To nejsou moje nápady, to podnikatelé to ví, to jsou na webu, si můžete najít spoustu věcí. A nikdy si přitom neodpouštím poznámku, že...
Teď je taková móda říkat, že to vzdělávání je hlavně, jeho smyslem je budovat konkurenceschopnost země. Ono to vzdělávání má i jiné rozměry. Jo. Vy jste, kdo z vás četl 100 roků samoty? Já nevím, co to má společně s konkurenceschopností. Já jsem rád, že jsou tady lidi, kteří to četli. Jo. Stejně tak jsem rád, že tady posloucháte věci, které se vašeho oboru vlastně vůbec netýkají. No. Slyšeli jsme to tady předtím. Škola to prostě nedělá. Škola to nedělá, ty věci. Nepřipravuje naše děti pro roky, které budou potřeba. Takže špatná zpráva je, podle mého názoru školství se změnit nemůže. Ono na to nemá prostředky. Nechce. Bylo vždycky konzervativní. Každá změna ty školy zneklidňuje. Vzpomeňte si, když jste ve škole chtěli a vy jste, mezi váma jsou určitě lidé, kteří v té škole něco chtěli změnit, tak někdo vám podklepal na rameno a řekl, hurá, tady bude nějaká změna. No. Já jsem to nezažil. Já jsem na tom špatně s časem, tak překročím příklad. Problém je, o tom mluvil pan Kleskeň, v České republice máme 110 000 učitelů a to není teda, i kdybychom věděli, jak to změnit, tak tam jsou překážky. Podle mého názoru, a to je ta krize, brzo ten rozpor, který už teď je, narazí na své limity. Takhle to dál nejde. Naše děti, vaše děti, tedy naše děti, už budou pro své děti hledat vzdělání jinde než ve škole. Nevím, jestli to bude za 10 let, za 15 let, jak to bude masivní proces, ale já mu hluboce věřím. No, ale jsou i dobré zprávy. To vzdělání najdou. Tohle to jsou triviální věci, že lidi se vzdělávají na Wikipedii a Googlu. Já nevím, vy se smějete, já jsem sem přivedl svého syna, někde tady sedí. Podle mého soudu, on se pro svůj život, je mu 17 let, nejvíc naučil na téhle hře. Není čas, podívejte se na to, kdo jste to hrál, víte, že to rozvíjí téměř všechno, co jsem tam předtím říkal, že je potřeba pro to nový století. Facebook, tak lidi mají dojem, že to je jenom taková výměna. A lidi se tam přece učí sociálnímu kontaktu, učí se tam komunikovat, dokonce můžou experimentovat, můžou si vytvořit virtuální identitu a něco zkoušet. To škola nenabízí, to nemůže. No a teď jsem se chtěl dostat k tomu hlavnímu. TED. To je pro mě vzdělávací instituce non plus ultra. Má to všechny klady, dokonce jak tady paní Nováčková říkala, že v té škole dávají tu odměnu, když byste si museli zaplatit, abyste sem přišli. Vy jste se sem přece přišli vzdělávat. Možná, že si pod slovem škola představujeme ještě trošku jako něco jiného, ale tohle je škola. Tohle, vy jste sem přece přišli za vzděláním, když můžete si pustit na TEDu pana Sugata Mitru, ten vytváří školu a vůbec k tomu nepotřebuje učitele. Doporučuju. No a přibudou další. Já tomu říkám paralelní vzdělávání. A protože jsem trošku podnikatel, tak jsem se na to podíval jako na trh. Ono to přijde. Jede o trh s obratem asi jako je celé HDP Francie, tak to není žádná troška. Co na něm bude za 15 let, nevíme, ale poptávka roste. TED má inspirovat. Tak prosím vás, podnikatelé mezi vámi, trh je to fakt veliký. A já myslím, že jsme tak jako v situaci někdy
1990 s internetem. Jako teď se tam ty peníze pohrnou, tak kdybyste se toho někdo chtěl chopit, tak... Takže, abych to shrnul. Budoucnost školství je černá. Budoucnost školy je nejasná. Tady kolegové, pan kolega Heizler tady mluvil, jak to nazval, Lumiar. Škola Lumiar, kterou založil někdo v té... To je samozřejmě škola, která obstojí, ale takových není mnoho. No a budoucnost vzdělávání je skvělá. Akorát nevím, jak to bude s tím školstvím. Tak. Já vám ještě na závěr přečtu kousek. Tady kolega mě srovnával s tou přednáškou pana Kena Robinsona, kterou si můžete pustit na TEDu. A já jsem si s ní kousek vybral a chci vám to přečíst. On to taky dělá, jo? Já jsem si to okoukal, že on... Existují myšlenky, které nás všechny svazují, které prostě bereme jako dané, jako přirozený řád věcí, jako způsob, jakým věci jsou. A spousta těchto našich myšlenek nebyla rozvíjena, aby vyhovovala podmínkám tohoto století, ale jen, aby stačila okolnostem předchozích století. Tak... To je skoro všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuju.